Hezky, ale tady si máme furt chodit, každý večer. Tak každý večer takhle můžeme si chodit. A můžeme jít tady mať, tam je taky, ne? Jsme minule tam mať. Půjdeme pak. Tam je kupec. Tady si můžeme furt chodit. A vy jste tam nedali, nebo tady to roste. Tak si půjde chodit, nebo si tady.